něco je pěkně, že? Hej, ještě něco asi. Ještě něco? Hej, raz, dva, tři. Řekni si, kolik jsi do monitoru. Hej, no, dobrý zákon. Hej, já určitě dobrý. Hej. Hej, Joži, no to. Fotíš nebo točíš? Tak já nejdřív. Máš tam už zpěv? Ne? Tak hej! A můj zpěv? Hej! Jaj, můj zpěv? Hej!